celý život se nesmí, ale ten nádherný zvuk o ten naštěstí zatím v téhle chvíli nepřicházíme. Jestliže jsme tady měli v pátek něco kolem 20 stupňů, kdy se zrežily opravdu excelentní časy, v podstatě 30 vteřiny zůstal Ingo Gerstl za svým absolutním rekordem, tak teď ta teplota je o 7 stupňů nižší, je tady pouhých 13 stupňů, což tedy znamená, že bohužel, co se týče přilnavosti a také funkčnosti těchto úžasných tarupaných vozů, tak to není to pravé ořechové. Tak, je vidět, že osazenstvo brněnského maturitového okruhu pracuje velmi dobře rychle, technika už je v téhle chvíli. Uvozu Marka Fadžina, který už je zastavěn a bude také odstavěn otázkou. Thank you.